Pohádka pro děti nám skončila, ale u dětí ještě zůstaneme. Dvě děti tady máme, dva skauty a skautství to je naše další téma. Takže jak to probíhá, kdy dát dítě do skautského oddílu, tak to nám prozradí Jitka Tausiková. Dobré ráno. Dobré ráno. A máme tady taky Lejlu a Františka. Vy chodíte, já vám dám mikrofon, vy chodíte kam přesně? My chodíme do oddílu, který se jmenuje Šipka. Do Šipky. Takže vy jste šipkaři, nebo jak se vám říká? No. Jo. A šipkaři z Prahy? Jo. Jo. Museli kvůli nám stávat takhle brzo, ale podívejte, vypadají úplně v pohodě, protože to jsou děti, mají spoustu energie. A my jim to závidíme. Budeme od nich čerpat. Budeme čerpat od nich, každopádně skauting. Pojďme to nějak v kostce představit. Já mám nějakou představu, diváci možná taky, ale jak to tedy je dnes? My vidíme hlavně přátelství. No, já si myslím, že to tak skutečně je, že skauting je založený hlavně na přátelství a od toho, že dítě je v nějakém kolektivu, který funguje na přátelských principech, které jsou jako jasně dané, se cítí hrozně dobře a bezpečně a na základě toho může zažívat spoustu dobrodružství a podnikat aktivity, které ten kolektiv dá dohromady, sám si vymyslí. My tady vidíme aktivity teď v lese. Tady kácej strom, to je potřeba, že jo, někdy. Prořezat, pak si udělej ohýnek. My si o tom povídáme v měsíci září z jediného prostého důvodu, protože rodiče možná nevědí, kam dát své dítě, do jakého kroužku. Skauting je vhodný určitě pro většinu dětí, ale když rodiče ještě nevědí, jestli to jejich dítě by to bavilo, tak jak si to zjistit? Zeptat se někoho, to je možná nejlepší, ale je možné taky navštívit nějakou v uvozovkách hodinu skautingu. Myslím si, že určitě. Na stránkách scout.cz máme mapu skautských oddílů, kde když si rodič zadá adresu, tak mu to vygeneruje nejbližší oddíl v okolí nebo nejbližší oddíly. A myslím, že je určitě fajn vzít dítě a jít se podívat do klubovny, domluvit se s vedoucími, být tam s ním třeba na prvním schůzce, případně třeba poslat ho na první výpravu a nechat to dítě samo, ať tak nějak jako plynule zkusí vplout do toho oddílu a samo si udělá ten názor a buď mu to sedne nebo ne, ale většina dětí si myslím, že je rádo za to, že... Co děláte určitě vlastně vy na skautingu? Čemu se věnujete? No, my tam hrajeme hry. Jaké hry třeba? No, jako takový... Společenský. No. Nebo člověče nezlob se. Úkolový, nebo jaký ne, myslíš hry? Ne. Jako s dětma. No, jako hrajem sportovní, jakože tam. Aha. No, Františku. No, co jsem chtěla říct. Sportovní hry a taky jezdíme na výpravy a každá ta, nebo skoro každá výprava je trochu jiná, že třeba na Ochotnicích, že tam se hraje divadlo, aha, na Vánoční, tam se dávají dárky, takový věci. Takže je to propojení úplně všeho. Mm-hmm. A co vás baví úplně nejvíc? To divadlo? No tak, od každého něco. Říct, od každého to jsou těžké něco. Otázky, co po ránu. A děláte kromě skautingu ještě něco dalšího? Stíháte to? Jo. Například? Ne, hraju fotbal a na flétnu. Fotbal hraješ? No vidíš, tak to jsi šikovná. Hraju na trumpetu, wow, chodím třeba na dismaňák, mm-hmm, na nauku. Jaký děti vlastně doopravdy hledáte? Protože dneska děti mají spoustu možností, co dělat. Ať je to sport, ať to jsou počítače. Co vlastně v tom skautingu je potřeba, aby ty děti uměly, nebo jaký byly? Není potřeba vůbec nic, fakt je to určené přímo pro ty děti. A je úplně jedno, jestli to dítě má nějaký talent nebo není nemá. Není potřeba, aby umělo vůbec běhat rychle. Naopak to jako umí, ten skauting umí podpořit dítě v těch jeho kvalitách, v tom, čem vyniká. A když třeba mu naopak něco nejde, tak vlastně mu pomůžou i s tím. A takže ta síla toho skautingu je v tom, že je všestranný, že není nějak zaměřený na jednoznačný výkon, jenom omezeně, takže ta všestrannost je tak pestrá, že každý dítě si myslím, si na tom něco najde. A to se mi na tom líbí, kdy vůbec začít, protože my jsme tam na fotkách viděli i malé děti. Hodně malinké děti. Je možné, aby dítě chodilo do skautu už jako předškolák, to jsou pak takzvaní benjamínci, je jim uspůsobený program, protože ještě neumí číst a psát. Ne všechny oddíly, ty benjamínky s nimi pracují, ale je to čím dál tím populárnější, že rodiče dávají jako už v předškolním věku děti do skauta a ideálně je to třeba s tou první třídou. My jsme se dívali na ty vaše šátky, ty žluté, to je jakási klasika, teda pokud si to pamatuju správně, nebo jsou tam nějaké rozdíly, protože vy máte úplně jiný šátek. Tak to jsou oddílové šátky, které mají vlčata a světlušky, což jsou mladší děti tohohle věku. A já mám šátek, který byl udělaný k výročí 100 let skautingu v České republice. A je to tak, že na každou významnou akci, ať už domácí nebo zahraniční, se udělá nějaký pamětní šátek,
který pak vlastně lze nosit nebo si třeba i vyměňovat mezi sebou nebo na mezinárodních akcích. Ten scouting, ten jde možná i celým životem, protože tady máme ty mladší, pak jsou ty starší, těm se říká jak? Těm třeba školákům už takovým... To jsou skauti a skautky a pak ti náctiletí, tak to jsou roveři a rangers. A vy jste teda ranger? Já jsem dospělý dobrovolník, protože nebo já jsem teda zaměstnanec skautského ústředí, ale zároveň na tom skautingu je hrozně hodnotné také to, že jako naprostá většina vedoucích nebo všichni to dělají ve svém volném čase a zadarmo, takže ten skauting je založený na dobrovolnictví. A do jakého věku člověk může být skautem? Do smrti? Do smrti, jednou skautem, navždy skautem. A můžou si předávat vlastně ty své vědomosti. Vy jste asi taky prošla skautingem? Já jsem prošla v dětství skautingem a pak jsem mi potom celý život, když už jsem vlastně nechodila toho oddílu, stýskalo a říkala jsem si, to by bylo hezké se jednou do skautingu vrátit a vrátila jsem se tam jako zaměstnání. A udělala jste dobře. Udělala Vy jste natočili dobře. I krásné videoklipy, tak se pochlupte, protože ty videoklipy měly obrovský úspěch. No, nám se podařilo natočit video, respektive teda ještěrk, oddílu Ještěrek z Domažlic, táborové video, které mělo úspěch na Facebooku Světového skautského hnutí, a to největší v historii. Wow. Že mělo 700 tisíc zhlédnutí, když se to komu přičte ještě to, ty zhlédnutí, co byly u nás, protože u nás to se to taky stalo virálem, takže to je téměř milion zhlédnutí. My si budeme povídat ještě jednou. Každopádně my tady máme spoustu propiret, ty taky probereme. Vám děkujem, jste skvělí, že jste takhle stáli kvůli nám. Skauti. My teď probereme skauting, už jsme dneska jednou se bavili s moc šikovnýma skautama Leila František a s nimi je taky Jitka Tausiková. Dobrý den. Dobrý den. My už jsme si povídali, jak jsme říkali, ale uděláme si takové ještě rezumé toho, proč chodit do skauta, protože teď je měsíc září a možná ještě někteří rodiče nevědí, kam dát své dítě, do jakého kroužku právě a vyznat se v tom, proč právě skaut. Je to pravda, nabídka je obrovská, nicméně spousta těch kroužků je třeba zaměřených na jako jednosměrný výkon, opakující se, když to ten scouting je velmi všestranný a těm dětem nabízí fakt širokou paletu činností a naučí se hrozně moc dovedností tady vlastně v tom jednom kroužku. Můžeme i vyjmenovat klidně. No, můžeme vyjmenovat. Myslím si, že to dítě se zejména naučí určité jako samostatnosti. Jednak jako, že často jezdí do přírody, tak kromě toho, že tam se naučí, jak se v ní pohybovat, získá nějaké dovednosti, jak třeba pracovat s nářadím. Samozřejmě takový základ, třeba jak rozdělat oheň, postarat se o sebe, ale třeba taky, jak se zbalit, předpokládat změnu počasí. Naučí se taky, což je hrozně důležitá věc, fungovat v tom kolektivu na základě nějakých principů. A má velmi všestranný třeba jako fyzický pohyb, že to není fakt nějaký třeba sportovní výkon, ale že se tam naučí běhat, šplhat, přemýšlet u toho, hrát bojové důležitější. Hry, což je fakt jako důležité. A co jste se naučili vy? Jak dlouho jste u skautů a co jste se naučili? Tak a co vás nejvíc baví? Lejlo, povídej. No, já jsem tam 3 roky a hodně mě baví, když jezdíme na vodu, to je taková výprava. Takže vodáctví ses naučila? A Františku, tebe co? Já tam chodím 1 rok a hodně mě baví na tom, že se tam prostě jezdí na těch kánoích a že se tam třeba jezdí na plachetnicích. Takže taky voda. Takže taky voda, příroda. To voda a příroda, no. Jak jste se k tomu vlastně dostali, Lejlo? No, já jsem se tomu dostala, že jedna moje kámoška, ona chodila na skauta a ona tam chtěla někoho od nás ze třídy, tak mi to... Že tam nechtěla chodit sama, že? No, tak mě to nabídla, já jsem se tam šla kouknout a začalo mě to bavit. A já jsem vždycky četl Foglárovky a strašně mě to bavilo. Vážně, to je úžasný, že i tvoje generace, protože já když byl malej v tom věku, tak jsem ne taky čet, tak to je úžasný. Takže se ti líbil ten Tak se mi to strašně líbilo, že jsem si řekl, že tam budu chodit. A která postava se ti líbila nejvíc? Rychlonožka? No tak to se nedá říct, ale ne. Mně vždycky připadal strašný týpek ten, jak se jmenuje, ten Jindra nějakej. Hojer, myslím. Byl to týpek prostě. Úžasný na skautingu je to, že děti se taky naučí nějaký zodpovědnosti, nějakým pravidlům. A vlastně rostou a potom můžou vést i ty menší. Je to pravda? Přesně tak, ale je to vlastně, ten skauting je postavený, ten skautský program tak, že to dítě je nějakým způsobem vedeno a vychováváno k nějakému způsobu chování, ale třeba, že se i tak tříbí ten jeho charakter, ale způsobem, že to dítě si toho ani nevšimne. Že vlastně jenom na základě her a dobrodružství
ono se učí a mění se, ale jako baví ho to a ono o tom ani neví. A postupně přebírá zodpovědnost, že třeba pak vede družinu nebo oddíl a třeba pak náctiletí skauti, roveři Rangers jsou schopni prostě spolu vést jako celý rok, třeba celý oddíl a vést si takovýhle jako fakt skoro až manažerský deník. Páni, no a mají, a je to neskutečná jako vlastně zodpovědnost, zároveň ti mladší se od nich učí, ale berou to jako přirozenost, protože od malá postupně v nějaké té hierarchii anebo těch zkušenostech stoupají. A třeba máme teďka hrozně fajn ohlasy, že personalisté, když třeba se jim hlásí mladí lidé po škole, tak velmi oceňují, když třeba chodili do skautu nebo vedli oddíl. My jsme říkali, že můžou chodit už i hodně malinké děti do skauta, předškolní věk, že to není absolutně žádný problém, že skautem je člověk až do smrti, že to opravdu přináší samé výhody a samé bonusy. Kdybychom se měli podívat na tu náplň ještě blíž, tak potom člověk, když je takhle malý, tak to si asi umíme představit, protože nám to děti řekly sami, ale potom, když už jsou starší, tak jak se to mění a jak to souvisí třeba s mobilními aplikacemi? Je scout schovývavý k mobilním telefonům, tabletům? Nebo tohle prostě pryč všechno? Ne, my jsme si určitě vědomi toho, že sice jsme tady 100 let a že jsme organizace s velkou historií, ale je nám jasný, že musíme ten program přizpůsobovat současným dětem a vůbec se naopak nevyhýbáme technologiím, takže třeba často už buzoly a kompasy nahradili GPSky a i tablet, jako hlavně třeba právě vedoucí, ti mladí používají, jako jim si sami vytváří aplikace třeba na tabletech, aby mohli vést jako oddíl, takže úplně plnohodnotně se snažíme používat technologie. A teď na závěr bychom poprosili Lejlu a Františka, aby nám, aby pozvali i ostatní děti. Řekněte, co ten scouting, řekněte dětem, co je na tom nejlepší podle tebe. No asi to kamarádství je tam dobrý a taky ty soutěže. A Františku? Mně na tom připadá super, že třeba i no to kamarádství, ale taky nějaká soutěž, takže třeba i ten, co prohrál, tak dostane cenu útěchy a takový věci. Takže vlastně vyhrají všichni. Takže vlastně vyhrávají všichni. Jo. A hlavně tam chodí takový bezvadný týpek jako si, ty a taková skvělá slečna. Tak vám držíme palce, mějte se krásně, půjdete asi do školy, co? Tak samé jedničky. Tak dneska si hlavně, ať nespíte na lavici. No, ale já myslím, že bych jim napsala klidně omluvenku. Přesně, byli skvělí. Děkujeme.